Třete si koleno, víte? Co? Povídám, třete si koleno, že jo? No jo. Ty to povídám, tře si koleno. Jo, jo. Já vám řeknu, jak začnou tyhle ty mlhy, tak to nestojí za nic. To počasí člověku nepřidá. Oni říkají, že je na to nejlepší dobrá, že je na to křenová placka. Teda doktoři to neříkají. Doktoři říkají, že jsou to všelijaký takový babský řeči, víte, ale věřte doktorům, dneska mě to pomohlo. Já si třu koleno. A co druhý? Do druhých mi nic není, milej pane. Já mám sám ze sebou, co dělá, víte? Ale ne, vy jste mě asi nerozuměli. Já jsem myslel jako, já myslím jako druhý koleno, víte? Hleďte se, o co vám jde? Co? Co? Jak myslíte? O co vám jde, čověče? A jak to myslíte? Jak... Co jak myslím? Co? Já si tady tu koleno, vy se sem vetřete a vy zvídáme. No co chcete, čověče? Teď vy jste drzej, vy obtěžujete. To dovolte laskavě. Já se snažím tady s váma tak nějak lidsky skontaktovat, že? A vy místo, abyste byl rád, tak si kolem sebe kopete příkop a schováváte se do ulity šneku jeden mizer. A mě postavilo na nohy. Už mi dali jména, ale šneku to ještě nikdo, tak to ne. Kamaráde, to uděláme jinak, vy budete se mnou k soudu a vy mi řeknete, tam budete svědčit, že jste mi řekl šneku. Ne, nikam, ano, nikam. Na to jsou paragrafy. Nikam. Počkejte, oni vás zavřou. Vy se ani nehnete. Víte, co jsem tě chodil k soudu? Víte, co to je za papírování a zachození vočeta ďáblu a za soudní výlohy s tím spojený? Tak jste neměl nadávat. Nemuseli jsme na soud chodit, já nejsem takový. No. Puste mě. No. A není lepší tak nějak na to lidsky zapomenout, že ano, zkamarádit se, nevyhrabávat špinavý prádlo a podat si pomocnou ruku, že jo? Jak se s váma můžu zkamarádit, když vás neznám? Ale zdá, teď sem taky chodíte, já taky, tady no, do parku. Chodím sem do parku a ne kvůli vám, kvůli holubům sem chodím, víte? No, já taky. Já taky sem chodím kvůli holubům. No, to rád slyším. Dovolte mi, abych se vám představil. A nechte si svý jméno, co mi řekne vaše jméno, čověče? Víte, co já bych potřeboval vědět? Jaký jste tady, víte? Jaký jste uvnitř? Vy mě budete pitvat? Na vás vykašlu, já si potřebuji ukroj chleba. Tak si nechte pitvat, chutnat. To není pro mě, já chleba nejím, to je pro ptáky. Vy tady žádný nejítají. Protože jste místo nich přilí dvě. Pokud nezmizíte, tak se tady neobjeví. Já ptáky znám, vy jste pro ně cizí element. No, jak myslíte, já můžu klidně odletět? Ale jste sám proti sobě. Víte? Já klidně půjdu, mě to je jedno. Já jdu. To víte, takový pták, ten zapípá, zacvrlíká, jo, ale myšlenku z něj nevyrazíte. Myšlenku ne. Já jdu. Já jdu. Kolko, on by mě snad nezavolal zpátky, kdyby se sám vo vlastní vůli jeden nevrátil. Nezavolal bych, jo? Takový jsou nejhorší. Takovýhle, člověče, kde se to ve vás navrstvilo tohleto? Vy jste měl asi nějaký pekelný dětství, nebo co? Jaký vy jste měl vůbec dětství? Nechtěla původně vaše maminka radši holčičku? Prosím, mizero, ti dám holčičku, vypadni! Haló, kde jste? Vraťte se! Kde jste? To je jedno, no. Tak jsem tady sám, byl jsem tady sám, tak tady budu zase sám. Vidíte. Jo, tady jste. Pojďte, sedněte si. A berte si, je toho dost. To jste neměl ne tak utíkat, čověče. No jo, ale tak co tak žvete taky. Ale taky má člověk bolest nějakou a starosti, ne? Helejte, jestli to jde od páteře, tak je to ischias. Není od páteře, to je od srdce. Do kolena přímo. Ale ne, do duše. Aha. Vy jste uhodil hřebík na hlavičku. Jsem měl skutečně špatný dětství. Mě do 30 let oblékali.
Aha, vy jste měl komorníka a pak už jste si nezvykl. Ne, ne, mě oblékali do sukně. Pane, já jsem byl vychováván jako děvče. Víte, jaký já mám vzdělání? Já jsem vyučená švadlena. A to jste se ani neoženil? Ne, ale byl jsem třikrát vdaná. To je strašně. A kdy to všechno přestalo? No, jak vám říkám, ve 30, když maminka konečně povila holčičku. No vidíte to, a bylo vyhráno. Nebylo, všechno bylo jinak, přála si chlapce. No, jak to, když si předtím přála holčičku, ne? Tu už měla, ne? Kde? No ve mně. Čo, co jste to byli za rodinou? Právě. Právě, že normální. Maminka byla ženská, táta chlap. Vidíte? To se tak někdy semele. Ale já jsem měl taky těžký dětství. Taky nemyslete vás oblékali do sukně? Ne, mě neoblíkali vůbec. A jak jste to řešil? Jsem se musel oblíkat sám. Do čeho? Kdyby do čeho, nebylo do čeho. Otec všecko, co vydělal. Propil, to znám přítane. Propil, kdyby propil, uložil. Co otravujete, čověče, tak se o vás postará, běžte a vyzvedněte si to. Jo, jděte a vyzvedněte si to, pane, já neznám heslo. Otravujte, zeptejte se otce. Otec ztratil paměť. Pan otec ztratil paměť. Pan otec ztratil paměť. A jak se mu to stalo? Lekl se. Lekl se čeho? Mně. Vám. Bylo to asi takhle. Chodil jsem stále jako v ráji. Jednoho dne jsem se vracel ze školního výletu. Byl jsem rozjařen jako každé děcko v tom věku. Bylo mi 28 let. Chtělo se mi létat, chtělo se mi tančit. Slyšel jsem stříbrný vítr, když mi náhle před sebou vidím otce. Nic jiného mě hlupáčka připitomnělého nenapadlo, než mu za zády hlasitě vykřiknout. Heslo. Lekl jsem a to ostatní už víte. Co? No, ztratil paměť. Kvůli hloupé klukovině. Pane, já mám dneska na knížce 460 tisíc, já neznám heslo. Slyšte, to jsme si blízký. Já zase znám různý hesla a na knížce nemám ani vědět. Hleďte se, stejně vám. Stejně vám nevěřím ani slovo, to jsou báchorky, co mi tady vykládáte, přece kluk se ne, takhle nepohádá s tátou, táta se nelekne kluka, to je nesmysl. Ne, tak já vám tu strašivou událost předvedu. No prosím. Představte si, že jste můj otec, pojďte. No. Pojďte. Musí sem, to být. Jo, představte si to. To je strašná představa. No. A ještě ke všemu se vracíte ze školního výletu. Já co bych tam dělal? To snad ty se vracíš, kluku, ze školního. Aha, pravda, táto, já. No tak běž, táto, běž, ať ti mohu za zády hlasitě vykřiknout. No tak dobře. Hesto! A takhle to bylo. Co? Ta událost mi moc. Jaká událost? Jakým vaší moce? S tím, co ztratil tu paměť. Jakou paměť? Co v ní měl to heslo? Počkejte, pomalu. Jaké heslo? No tak to nebych věděl, já jsem dneska boháč, ne? Vy jste boháč. No nejsem boháč, ale chtěl bych vejt. No a proč se vykřikujete na potkání každému čečeri, já vás neznám. No jak to, že neznáte, jste si ještě přes chvilku tady na téhle svý hlavice třel koleno? Tady já jsem si dřel koleno. Ale dřel jste si tady koleno. Jaký koleno? Asi vepřový, čověče. Je to možný, já jsem ztratil všecko jsem ztratil, peníze, otce i přítele, to prokletý heslo. Dobrý den. Tak přeci jenom mě poznáváte. No jistě, no, kdo by vás nepoznal. Pane lekárníku, vás značili. Líp přišli prášky, já se odpoledne zastavím. Potřebuji hysteb, svíte, naschledanou. To víš, že jo. Já ti dám potravovat v parku lidi. Nazdar.